Děkuji za možnost vystoupit. Je to pro mě velká čest. Vážená paní předsedkyně, dámy, pánové, vážené kolegyně, kolegové. Já budu mluvit, to moje téma je trošku přízemnější, takže z vesmíru se vrátíme na zem a budeme mluvit o potravinách pro budoucnost. Při vší skromnosti si troufám říct, že tento program naplňuje motto Akademie věd, to je zprovozovat špičkový výzkum ve veřejném zájmu. A já ještě přidám, že se snažíme tyto výsledky přenášet do praxe a je to vlastně hlavní motivací té naší práce. Jak už jsem řekl, téma poněkud přízemnější, protože mluvíme o potravinách a než budu pokračovat, řeknu nebo upozorním na to, že téměř všechno, co jíme, pochází z rostlin. Takže proto bude má přednáška zaměřená na rostliny a případně na řasy. Proč potraviny? Proč vlastně se má akademie, taková špičková instituce, provozující špičkový výzkum, zajímat něčím tak obyčejným, jako je potraviny? Každý z nás v podstatě téměř denně, kromě nějakých asi půstů, něco sní. Ale 800 milionů lidí trpí hladem a na hlad umírá více lidí na světě, než na AIDS, tuberkulózu a malárii dohromady. Takže je to mnohem vážnější problém, než třeba některé nemoci. Více než 3 miliardy lidí si nemohou dovolit zdravou stravu. 2 miliardy lidí je ohroženo nedostatkem vitaminu a mikroelementů. To se týká třeba pro vitaminu A, kdy stovky tisíc dětí oslepnou díky nedostatku vitaminu. Samozřejmě nedostatek vitaminu a mikroelementů narušuje zdravý růst a vývoj jedince. 700 milionů lidí trpí potravinovou alergii a intolerancí a i tento problém vlastně narůstá na závažnosti. A je proti tomu zase třeba miliarda lidí na světě je obézních. Čili máme problém s potravinami jednak se zajištěním jejich dostatku a také s jejich kvalitou. To ukazuje na jeden z nesplněných cílů agendy udržitelného rozvoje OSN, která byla vyhlášena pro roky 2015 a 2030. Jako jeden z nejdůležitějších cílů byl stanoven konec hladu. Nic takového se nedaří a troufám si říct, že ani nepodaří do roku 2030. Nevymítíme hlad, neodstraníme formy podvýživy různé a budeme mít velký problém se zaváděním systému udržitelné produkce potravin. Protože vedle zajištění dostatku kvalitních potravin musíme samozřejmě brát ohled na životní prostředí, na zachování biodiverzity a vlastně zachování životního prostředí pro naše budoucí generace. Čili z toho, co jsem řekl, z toho úvodu vyplývají cíle našeho výzkumného programu a to hlavní, pokud to trošinku zjednoduším, je přispět k zajištění dostatku kvalitních potravin. A toho chceme dosáhnout, nebo chceme k tomu přispět tak, že urychlíme přenos výsledků základního výzkumu do praxe a já ukážu některé výsledky a budu demonstrovat, že se to daří. Pochopitelně, že politická reprezentace a vedení státu rozhoduje o tom, jaká bude zemědělská politika, jaká bude politika, pokud jde o potraviny, potravinovou bezpečnost a podobně, čili chceme poskytovat a poskytujeme informace politické reprezentaci a zároveň informujeme veřejnost, protože to, jakou má představu veřejnost o tom, co je správné a co je nesprávné, k tomu samozřejmě potřebuje informace a někdy dokonce opakovaně, protože je obtížné bojovat se spoustou dezinformačních zdrojů. No a stejně jako bylo zmíněno v té první přednášce, tento program podpoří spolupráci mezi ústavy Akademie věd a já si myslím, že i v tomto případě jsme byli velmi, velmi úspěšní. Na tomto programu se podílí 8 ústavů Akademie věd, ale řešíme 9 výzkumných témat, protože v rámci mikrobiologického ústavu máme 2 témata. Je to proto, že se na našem programu podílí i Centrum Algatech v Třeboni. Při zjednodušeném pohledu by se zdálo být možné tento problém, o kterém mluvím, poměrně jednoduše vyřešit tím, že nějakým způsobem zvýšíme intenzitu zemědělské produkce. S tím, jak roste globální populace, už je nás 8 miliard, kolem roku 2050 nás má být 10 miliard, je zřejmé, že nestačí jenom zlepšit tu současnou situaci, to znamená nasytit těch 800 milionů lidí, kteří trpí hladem, ale přibudou další miliardy. Čili ta výzva jedná se o velmi náročný, obtížný úkol a růst globální populace je samozřejmě jeden z hlavních problémů. A
jak se říká, co čert nechtěl, vlastně v poslední době zažíváme změnu klimatu, takže i tak by to byl téměř neřešitelný problém a k tomu všemu, jak už jsem řekl, rostliny nás živí, k tomu všemu se mění klima, které zase snižuje výnosy, ohrožuje tu zemědělskou produkci, produkci zemědělských plodin. A zároveň s tím, jak jsme v poslední době zanedbávali péči o půdu, aspoň někteří, sledujeme poměrně nedobrý vývoj, pokud jde o kvalitu půdy a rostliny žijí v půdě, kořeny mají v půdě, čili to, jaká je půda, ovlivňuje výnosy. Degradace půdy a úbytek zemědělské půdy je skutečně velký problém a k tomu si zase připomeňme ten růst populace, kdy na každého z nás je stále méně a méně metrů čtverečných, na kterých musíme vyprodukovat ty potraviny. Nejenom ta produkce, ale i distribuce je zásadní a narušení potravinových řetězců může ohrožovat výživu populace a zmíníme jenom pandemii COVID-19 nebo ruskou agresi na Ukrajině, která, jak víme, ohrožuje distribuci potravin, v tomto případě v Ukrajině třeba ty arabské státy, které jsou závislé na dovozu obilovin například. A konečně Green Deal. Green Deal je výborná myšlenka a rezonuje s tím požadavkem na udržení biodiverzity a kvality životního prostředí. Ten problém je, že ty cíle jsou v pořádku, chceme snížit množství pesticidů, chceme omezit dávky průmyslových hnojiv, chceme zvýšit rozlohu určené pro ekologické zemědělství. Ten problém je, že všechna tato opatření snižují výnosy. Evropská organizace šlechtitelů Euroseeds odhaduje, že kumulativně by striktní dodržení těchto opatření snížilo výnosy plodin v Evropě až o čtvrtinu. Takže nejenom, že potřebujeme navyšovat výnosy, ale dokonce bychom je snižovali. A teď vlastně, co s tímto naprosto závažným problémem? Chceme přispět k zajištění dostatku potravin, dostatečné produkci a za podmínek udržitelného zemědělství. Existují řešení? Odpověď je, že ano. Ale k tomu potřebujeme novou generaci plodin, která bude přizpůsobena změně klimatu a bude přitom dávat vyšší výnosy. To za prvé. Za druhé, musíme zlepšit péči o půdu. Je důležité se věnovat půdnímu mikrobiomu, to znamená mikroorganismům, které jsou v půdě a které jistými opatřením můžeme ničit. Musíme zabránit erozi a podobně. A zemědělci potřebují systémy včasné výstrahy, aby mohli včas reagovat na šířící se choroby a škůdce, případně zase změny počasí a podobně. To je vlastně jeden blok problému, který je potřeba řešit, nebo kterých si musíme být vědomi. Druhý okruh je šetření potravinami. Samozřejmě, že může každý nabídne, že možná je zbytečné zvyšovat produkci potravin, když velkou část vyplýtváme, tak potom budeme muset více šetřit. Možná, když budeme více šetřit, ten problém s navyšováním produkce si ušetříme, nebo aspoň změníme ten tlak na to navyšování produkce. A potom samozásobitelství, které je trošku podceňované, vypadá jako jenom nějaká zábava pro volný čas. Ve skutečnosti to samozásobitelství zajišťuje poměrně významnou část potravin, aspoň některých typů. A konečně mluvili jsme o zdraví, o zdravém vývoji jedince a potom negativnímu vlivu potravin nebo nesprávné výživy na zdraví. Takže i náš program se zaměřuje i na vliv potravin na zdraví a také na speciální potraviny a doplňky stravy, které budou doplňovat, kompenzovat nedostatek živin přijímaný s tou, řekněme, normální stravou. Tak to bylo úvodem. Já doufám, že jsem vás přesvědčil, že i toto přízemní zaměření je důležité a že bychom v bohaté Evropě neměli zapomínat na to, že zajištění dostatku potravin, které bereme jako samozřejmost, aspoň většina z nás, není samozřejmé a že to tak nemusí zůstat do budoucna. Samozřejmě nemluvím o všech negativních vlivech nedostatku potravin, emigrací, konfliktům, hraničícím potom s vypuknutím válečných konfliktů a podobně. Tak. V té další části přednášky bych vás chtěl, stejně jako můj kolega, předřečník, krátce seznámit s některými výsledky, abych vám dal ochutnat to, čím jsme se zabývali. Když jsem mluvil o nových plodinách, řekl jsem, že potřebujeme plodiny s novými vlastnostmi. No a ty plodiny, to jsou vlastně odrůdy, to jsou nové odrůdy, které získávají šlechtitelé. Šlechtitelé dělají svou práci výborně.
Ten problém je, že na vyšlechtění nové odrůdy potřebují relativně hodně času. Když budete mluvit třeba o ovocných stromech, tak to je samozřejmě mnoho roků, ale stejně tak i u jednoletých plodin. Takže ta první okruh, to první téma našeho programu se zabývá zaváděním, vypracováváním technik šlechtění pomocí molekulárních markerů. To znamená, že identifikujeme oblasti dědičné informace, které jsou odpovědné za určité vlastnosti. A šlechtitel nebude muset čekat rok na sklizeň, aby věděl, jak ta rostlina je schopna odolávat v nějaké chorobě, nebo jaký má výnos, nebo jaký má parametr, kvalitativní parametr těch zrníček nebo plodů. Ale už analýzou semenáčku nebo dokonce semen můžeme podle přítomnosti těch marků určit, jaké bude mít ta rostlina vlastnosti. Trošku se to dá srovnat s prenatální diagnostikou. Kdyby už dopředu budeme vědět, jaká ta rostlina má vlastnosti. Samozřejmě jsme na počátku, nicméně, a věnujeme se konkrétním vlastnostem, a já ukážu dva příklady. Prvním výsledkem, který bych chtěl jmenovat, je sada molekulárních markerů pro vybrané znaky kvality a odolnosti pro šlechtění jarního lečmene, svět dokladovaná užitným vzorem. Takže pro některé parametry už víme, které oblasti dědičné informace za ně odpovídají a jsme schopni dopředu zjistit, jestli to tak bude nebo nebude. Zmínil jsem ovocné stromy. Tam si dovedete představit, že bude chvilinku trvat, než ta jabluňka začne plodit. A stejně tak třešeň. A já ukážu jeden příklad, který určitě za to stojí. Krásná spolupráce s Výzkumným a šlechtitelským ústavem ovocnickým v Hlovousích, kdy kolegové pomocí molekulárních a genomických technik nalezli oblasti dědičné informace, které odpovídají za parametry plodu, za kvalitu plodu. Takže zase nebudou čekat několik mnoho let, 3-5 let, než ten stromeček začne plodit, ale už dopředu mohou vyselektovat ty, které potenciálně budou mít tyto vlastnosti a všechny ostatní nemusí dál pěstovat a hodnotit. Plodiny nové generace, když o nich mluvíme, obvykle si představujeme plodiny, které budou mít zásadně nové vlastnosti. A tam už se možná pomocí klasických technik šlechtění, byť podpořených molekulárními technikami, nemusíme dostat. Chceme, aby ty rostliny dělaly něco, co nikdy neuměly a ani jejich předchůdci, ani planí předchůdci neuměli. Pak nám nezbývá nic jiného, než tu dědičnou informaci modifikovat. A mluvíme o technikách, zejména v dnešní době o editování genomu, o systému CRISPR-Cas. A kolegové z biofyzikálního ústavu, vedení panem doktorem Hobzou, který je zde přítomen, optimalizují metody pro důležité plodiny. Tady je důležité říci, že v současné době minimálně v Evropě tyto techniky nejsou povolené, respektive není povolené pěstování odrůd takto získaných. Ale tím, že náš program se zaměřuje na tyto techniky a že je má připravené, jsme vlastně připraveni na změnu legislativy, kterou očekáváme během roku dvou, tak doufám, že nejsem příliš velký optimista. A pokud se to tak stane, tak jsme, naše republika, Akademie věd, naši spolupracovníci budou připraveni. A jako příklad plodiny, kterým se věnuji, uvádím třeba chmel, kdy je snaha získat rostliny, které budou mít mnohem menší vzrůst, zakrslejší, ta technologie pěstování a sklizení bude potom samozřejmě změněna. A to nemluvím o kvalitativních vlastnostech, o vlastnostech nebo obsahu různých sekundárních metabolitů z těch látek, které ovlivňují třeba kvalitu produktu, jako je pivo a podobně. Čili šlechtění pomocí molekulární marku, které je realitou, které realizujeme ve spolupráci se šlechtiteli, šlechtění pomocí těch nových technik, genomických technik, editování genomu je připraveno a budeme připraveni je použít okamžitě, kdy bude legislativa schválena. Mluvil jsem o půdě. Rostliny rostou v půdě, kořeny mají v půdě. Kolegové z Českých Budějovic, vedení paní doktorkou Jílkovou, se zabývají stavem současné půdy, zemědělské půdy a řekl bych, že takovým tím leitmotivem je nedostatek tradičních hnojiv, který ovlivňuje složení mikrobiomu a množství organických látek v půdě. A s tím asi těžko něco uděláme, protože ty stavy hospodářských zvířat nejsou příliš vysoké a vlastně ta chlévská mrva začíná být jako nedostatkovým zbožím, takže se ověřují různé alternativy, většinou připravené z nějaké biomasy, případně z produktů živých organismů. Konkrétní výsledky v tomto případě, které bych chtěl jmenovat a které byly publikované, se zabývaly ověřování moderních půdních doplňků, jako je biouhel, což je pyrolyzované rostlinné odpady, nebo polysacharidy, které jsou produkovaná v kulturách mikroorganismů, případně hydrolyzáty živočišných odpadů. A tady těch vazeb mezi ústavy, jak ještě ukážu, je hodně, ale tady vlastně je to naprosto zřejmé, protože další téma, které řešíme,
které se řeší na Ústavu chemických procesů s paní Čirkou Šulcovou, je příprava hnojiv z hydrolyzátu peří. Vlastně máme nedostatek hnojiv, máme nedostatek sloučenin nebo organických látek, které potřebujeme dostávat do půdy, a zároveň potravinářský průmysl produkuje velké množství odpadů, se kterými si trošku neví rady. Tvrdí kolegové, že v České republice je produkováno téměř 100 milionů kilogramů peří ročně. Kolegové optimalizovali podmínky pro hydrolýzu tohoto odpadu z potravinářského průmyslu pro poloprovozní, a rád bych zdůraznil, pro provozní reaktor. To znamená už průmyslová aplikace, kdy je takhle možné získávat hnojivo, které podstatně zlepší množství organických látek v půdě a zvýší výnosy. Tady jenom kolegové rádi ukazují obrázek a tvrdí, že toto hnojivo může zvýšit výnosy až o 80% v nějakých konkrétních případech samozřejmě. Takže už máme i průmyslovou aplikaci, máme vlastně tu technologii celou vyvinutou pro průmyslové použití. Mluvil jsem o varování, o informacích pro zemědělce, kteří nutně potřebují informace, aby mohli včas zabránit šíření nějaké choroby a škůdce. A v tomto případě excelují kolegové z CzechGlobu s panem profesorem Žaludem a ostatními, kteří reagují na to, že ta klimatická změna zásadně ovlivňuje výnosy plodin a samozřejmě potom zisky zemědělců. A vypracovávají scénáře klimatické změny, a možná se někteří z vás už setkali s těmi systémy a portály, jako je třeba Intersucho, nebo Fenofáze, nebo Agrolis, kde zemědělci opravdu najdou detailní informace s velkým prostorovým rozlišením o možnosti výskytu sucha. Fenofáze, to znamená fázi růstu a vývoje různých plodin, samozřejmě dostatku vody a podobně. Kolegové mě prosili, abych zdůraznil systém předpovědí sucha pro celý svět, který vypracovali pro portál Windy.com. Windy.com provozuje Seznam.cz a je skutečně sledovaný na celém světě. A oni integrovali v rámci programu Strategie AV21 do této platformy předpověď sucha. Čili předpovídají sucho na celém světě, nikoli v České republice. A ten portál má snad miliony přístupů každý měsíc. Takže je velmi populární a velmi známý. Takže, abych to shrnul, aspoň docud jsem mluvil o šlechtění, o půdě a informacích pro zemědělce. Všechno vlastně na platformě Strategie AV21. Pokud jde o zdraví a kvalitu potravin, tady máme vynikající tým z Mikrobiologického ústavu, vedený paní profesorkou Hogan-Tlaskalovou, kteří se věnují celé řadě aspektů reakce, negativní reakce lidského organismu na potraviny. Samozřejmě jádro je v mikrobiomu, v našem mikrobiomu. A já ukážu jenom jeden příspěvek, který vlastně kromě těch ostatních, řekněme, studií a spolupráce s lékaři a s pacientskými organizacemi, samozřejmě především jsou to ti, kteří vlastně, nebo kteří zastupují ty, kteří trpí celiaký, a věnují se využití netradičních rostlinných surovin. Je potřeba nahradit pšenici, pšeničnou mouku nebo jiné suroviny něčím, co nevyvolává tu negativní reakci organismu, čili studují vlastně riziko rozvoje alergie a tak dál, a vybírají nutričně hodnotné suroviny, které by je nahradily. A tady zase, protože chci ukázat konkrétní výsledky, tady je spolupráce s firmou Perník, kdy vlastně vypracovali celou technologii pro výrobu baget z rýžové mouky, do které přidávají ještě edestin, což je protein, který je izolovaný z konopných pokrutin. A další krásná vazba mezi týmy, které se podílí na tomto programu, je využití řas, kterým se zabývá zase skupina pana profesora Prášila z centra Algatech, a kdy zase kolegové testují vlastně snášenlivost těchto řas pro lidský organismus, možnost doplnit stravu buď těmi řasami nebo izoláty získanými z těchto řas. Čili věnujeme se velmi intenzivně vlivu potravin na lidské zdraví, na negativní reakce, a nejenom to, že se testuje nebo jak si dokumentuje ten negativní vliv, ale také se vyvíjí vlastně alternativní metody a postupy a produkty, které by tito pacienti mohli vlastně bez problému konzumovat. To centrum Algatech už jsem zmínil, takže ti se zabývají řasami. O řasách se vždycky mluví, dlouho se mluví jako alternativě lidské stravy. Zřejmě nikdy lidskou stravu jako takovou těžko mohou v celém rozsahu nahradit, ale mohou být velmi atraktivním zdrojem
potravinových doplňků, to znamená komponent stravy, které nám mohou chybět ve stravě, přitom je nutně potřebujeme. Ta práce spočívá v bioprospekci, to znamená identifikaci, charakterizaci různých kmenů řas, které pěstují v těch různých reaktorech, vyvíjí účinné separační metody, jak tyto látky izolovat. A zase krásným výsledkem, zase s dopadem do praxi, vlastně už vlastně převedený do praxe, je kmen řasy chlorela, který už byl patentovaný. A jediným pigmentem v této řase je lutein, čili ta řasa je žlutá. A je vynikajícím zdrojem této látky, která je vlastně velmi důležitá pro funkci našeho zraku. Důležité je, že ta řasa byla uznána jako non-novel food v Evropské unii, to znamená, není nijak regulovaná, ty produkty, ta řasa je považovaná za standardní potravinu a vlastně ta třešinka na dortu, ten výsledek byl vlastně přenesen do praxe a licencovaná v nizozemské firmě FICOM, které bude takhle produkovat. Tak, já jsem zmínil, že vedle toho velkoplošného zemědělství, samozásobitelství, to jsou ty zahrádkářské osady a ta problematika s nimi spojená. Opravdu to vypadá možná jako nepříliš důležitý komponent výživy, ale opak je pravdou. V mnoha plodin nebo ovocí je to velmi celonárodně velmi důležitý zdroj. A samozřejmě k tomu ještě doplňme všechny ty aktivity, kdy vlastně se ta populace setkává s pěstováním rostlin, chápe vlastně, kolik práce dá něco vypěstovat a podobně, čili je tam i ten edukativní a společenský aspekt. Čili kolegové z Ústavu geoniky, vedení paní doktorkou Duží, vlastně studují ty místní potravinové systémy, analyzují územní plány obcí a doporučení pro místní samosprávy. Zase tady rezonuje ta snaha informovat politickou reprezentaci a pomáhat při rozhodování a volbě správných řešení. No a konečně těžko bychom mohli pracovat nebo zaměřovat naši práci, aniž bychom věděli, jaká je reakce veřejnosti. A zároveň vlastně ta znalost reakce veřejnosti nám pomáhá při volbě témat pro různé popularizační akce a vzdělávací akce, abych to zdůraznil. A rovnou řeknu třeba GMO, kdy velká část veřejnosti je skutečně mylně informovaná, dokonce manipulovaná, pokud to můžu říct. Ale těch témat, které řeší kolegové v sociologickém ústavu, je celá řada. Plýtvání potraviny už zmíněné, to, jak se lidi chovají nebo jak se chovají zákazníci při nakupování zeleniny, jak tolerují nedokonalou zeleninu a ovoce, která by jinak byla vyhozena vlastně zbytečně, jak se staví ke geneticky upraveným potravinám, už se jmenoval, bezlepková dieta, biopotraviny, nakupování potravin, pojmy spotřebujte do nebo minimální trvanlivost, zahrádkaření a tak dále. Ty výstupy máme už vlastně, výhodou je, že náš program postupuje časovou škálu, časovou řadu těch výstupů a těch informací. A tento graf ukazuje velmi jenom jednoduše vnímání naléhavosti problematiky plýtvání potravinami. A vidíte, že nějaký trend tady je, to červené znamená, že si ti dotazovaní uvědomují důležitost šetření potravinami. Ten trend není nějak ale zřetelný nebo jasný. A stále zůstává velká část populace, která sice si uvědomuje, že možná je to důležité, ale nepovažují to za to nejdůležitější. Takže to je zase jenom jednoduše vysvětlitelné tím, že těch potravin je ještě pořád dostatek a lidé to nepovažují za velký problém. Tak, a abych nezdržoval, chtěl bych prezentovat slide, na kterém ukážu, jak program Strategie AV21 přispěl k vzájemné spolupráci mezi Ústavy Akademie věd, která se transformuje v úspěšné návrhy projektu a tudíž i finanční zisk. Takže vlastně ta investice Akademie do strategie se mnohonásobně vrací, protože tyto ústavy díky podpoře strategie získávají nové projekty, ale samozřejmě pokračují dál a vlastně se ten program jakoby větví a pokračuje dál a do hloubky. A pochopitelně se chlubíme projektem operačního programu Jan Amos Komenský, který je přímo zaměřený na tuto problematiku, nové poznatky pro plodiny nové generace. Bez strategie bychom ho nenavrhli. Pak je tady celá řada projektů podporovaných technologickou agenturou a to zase doplňuje, dokazuje to, že se věnujeme výzkumu, který je důležitý pro praxi a že ty výsledky přenášíme do praxe. Zmíním například
to Národní centrum kompetence, biotechnologické centrum pro genotypování rostlin, kde jsme velmi úspěšně spolupracovali s řadou šlechtitelských firm a u některých dokonce vůbec poprvé jsme aplikovali molekulární techniky ve šlechtění. Minimálně jsme je rozpracovali a podobně. No a zase důkazem řekněme toho na praxi zaměřeného výzkumu nebo toho přenosu výsledků do praxe jsou projekty podporované Národní agenturou pro zemědělský výzkum. A ta spolupráce s praxí, aspoň v tom našem oboru, není tak zase úplně jednoduchá. A ty produkty, které těžko bychom v laboratořích akademie věd získávali ty nové odrůdy nebo nové produkty. A my jsme vlastně po několika letech běhu tohoto programu zjistili, že potřebujeme nějaké platformy, nějaký interface, něco, nějakou platformu, která nám umožní spolupráci se šlechtiteli. Těžko můžeme šlechtitele přinést do naší laboratoře, kde provádíme nějaké sekvenování a bioinformatické analýzy. Chceme je přivést do laboratoře, kde jim můžeme nabídnout dokonce, aby si sami vyzkoušeli některé ty jednoduché techniky, například PCR a podobně. No a vyústilo to vlastně v ideu aplikačních laboratoří a já jsem velmi pyšný, velmi hrdý na to, že v našem programu máme 3 aplikační laboratoře. Aplikační laboratoř pro zemědělský výzkum na Ústavu experimentální botaniky v Olomouci. Tady je fotografie z našeho pana ministra. Byla to velká podsta pro nás. Aplikační laboratoř pro zemědělské biotechnologie na biofyzikálním ústavu, které se věnuje těm technikám editování genomu. A samozřejmě last but not least, aplikační laboratoř řasových biotechnologií v centru Algatech. Čili máme vlastně, je to jakýsi předstupeň, možný předstupeň spin-offu, možný předstupeň, možný krok směrem k nějakým firmám, které možná jednou vzniknou. A je to platforma, která nám umožňuje celé spektrum aktivit. Pořádáme semináře a školení, praktické kurzy, konzultace, odborné poradenství, spolupráce na projektech, zakázkové služby, technologický transfer. A to všechno díky těmto laboratořím, které nějakým způsobem konkretizují ta místa interakce s tou praxí pro nás. No a něco, co zmíním, protože mám velkou radost, že zatím jdeme sice pomalu, ale jistě dopředu, vlastně celý ten program vyústňuje, myslím, ty molekulární techniky, nebo ta snaha využít ty molekulární techniky v návrh na ustavení Meziresortní rady pro genetiku a genomiku, která by měla na národní úrovni koordinovat využití těchto technik šlechtiteli na jedné straně a dokonce možná překvapivě pro vás i v lékařské genetice, protože ten program má vlastně 2 větve. Jednak tu lékařskou, kterou koordinuje paní projektorka Šárka Pospíšilová z Masarykovy univerzitě a tu rostlinnou, kterou mám tu čest koordinat VA. A pro mě to přijde poděkovat paní inženýrce Gécové, paní ředitelce Gécové z Ministerstva zemědělství, která se velmi zasloužila o to, že zatím úspěšně pokračujeme, uvidíme, jestli se podaří vlastně dosáhnout schválení tohoto programu českou vládou. Tak, zmínil jsem ty, pokud mám ještě čas, zmínil jsem vlastně spolupráci s politickými reprezentacemi. Zase velké spektrum, zase díky naší manažerce paní Žice Radce Kvasničkově, která je tady přítomna s náma, se nám daří pořádat semináře v parlamentu České republice. Účastnili jsme se aktivně konference o editování genomu v rámci předsednictví České republice v Radě EU. Vydáváme expertní stanoviska, která už zmínila paní předsedkyně, celou řadu jsme jich vydali, pořádáme semináře v Evropském parlamentu, jednáme s evropskými legislativci a zase považuji za velmi důležitou věc, nebo skutečnost, že jsme se podíleli na přípravě podkladu pro jednání Evropského parlamentu o editování genomu. Čili nejenom, že čekáme na to, až bude ta legislativa schválena, ale my jsme dokonce radili těm legislativům, které samozřejmě nejsou odborníci na molekulární biologii a genomiku, o tom, jak by mohl návrh vypadat. A při vší skromnosti vám řeknu, že v podstatě vypadá tak, jak jsme ho navrhovali. A konečně informování veřejnosti a popularizaci. I tomu se díky naší manažerce paní Žice Kvasničkové věnujeme velmi intenzivně. A není vůbec možné je všechny ty aktivity vyjmenovat. Za těch necelých 5 let máme více než 2000 mediálních výstupů, sám bych tomu nevěřil, a více než 500 popularizačních aktivit, které zahrnují celou škálu od přednášek, seminářů, vystoupení v televizi, vydávání knih, videí a podobně. Tak, no a měl bych, já jsem sice jmenoval kolegy, ale aspoň takhle ještě jednou promítnu, to je vlastně náš tým. Vidíte, že jsme poměrně kompaktní, je to skutečně jenom těch 8 vlastně ústavů a 7 týmů.
a troufám si tvrdit, že je to velmi úspěšný program. Je radost vlastně s kolegy pracovat. Na všech setkáních je vidět takový ten týmový duch, ta chuť spolupracovat a hlavně radost z toho, co se podařilo, radost z toho, že jsme mohli pracovat vlastně na jednom tématu. A já vám děkuji za pozornost. Já děkuju panu profesorovi za vynikající přednášku, taky bych řekl, že tradičně. Já jsem hrozně rád, že zde zmínil řešitelský tým a já jsem vlastně tady potkal mnoho lidí z toho řešitelského týmu, kteří sem přijeli z Olomouce, taky z Brna, Roman Hobza. Takže je skvělé, že jste zde s námi a ceníme se toho, že jste přišli. Já bych řekl, že skutečně líbilo se mi taky, že si tam zmiňoval centra kompetence, který, myslím si, docela dobře zorganizovala Olga Šolcová, doktorka Olga Šolcová, která je v tomhletom velmi zdatná z Ústavu chemických procesů a je prostě krásné vidět, jak se ten projekt, část vlastně tady toho programu strategie přeleje do takovéto spolupráce, navíc jsou za to i peníze, takže ten dlouhý seznam byl docela impresivní těch dalších spoluprací. Já bych rád jel na čas, takže není tolik času na dotazy, ale samozřejmě nějaký prostor poskytneme, ale možná, že bych se přece jenom zeptal, bych si dovolil prostě vyzvat z Ministerstva zemědělství zástupce, jestli to chcete nějak okomentovat, protože my jsme rádi, že jste v kontaktu. Já děkuji za slovo. Jmenuji se Jitka Gecová, jsem ředitelka odboru bezpečnosti potravin. My jsme určitě rádi, že můžeme spolupracovat s Akademií věd, protože obzvlášť v té problematice nových genomických technik a tak, jak tady pan profesor řekl, že se těšíme na to, že bude přijata nová evropská legislativa, tak my se taky těšíme, že bude přijata nová evropská legislativa, ale bohužel Evropa podléhá, bych řekla, asi trošku takovým politickým dezinformacím, protože ne všechny členské státy prezentují tady tyhle ty vysoce odborné věci vyloženě odborně, ale snaží se spíše nějak manipulovat těmi občany a snaží se v nich zbudit takový dojem, že genetické modifikace nebo nějaké nové technologie šlechtění mohou občanům uškodit. A my se dlouhodobě snažíme v České republice o pravý opak, protože už vlastně díky panu profesorovi Drobníkovi, který byl takový guru biotechnologií, tak my jsme se začali už v těch někdy v roce 2002-2003, když vyšla Bílá kniha bezpečnosti potravin a vůbec Bílá kniha biotechnologií, tak my jsme si říkali, že je dobré to komunikovat nějakým stylem, tak aby se toho lidé nebáli. Ale bohužel ti evropští politici nastolili takový trošku jako opak a i právě tahle ta nová legislativa, která se týká těch NGT, těch nových genomických technik, není úplně pozitivně vnímána v ostatních členských státech. Takže to, jestli Evropa přijme nebo ne, tak je opravdu jako veliký otazník. A proto my se snažíme právě i o tu mezirezortní radu genetiky a genomiky, která by měla přiblížit vlastně praxi té vědě, a chtěli bychom aplikovat všechny ty vědecké poznatky do té zemědělské praxe a jak pan profesor zmínil, tak i do té lékařské praxe. Takže já doufám, že teď jsme tedy ve fázi materiálu, že prošel poradami vedení na Ministerstvu zdravotnictví a zemědělství a že bude předložíme ho teď do mezirezortního připomínkového řízení a následně do vlády, takže se nám tohle podaří. Děkuji, paní inženýrko, tohle pro nás je prostě extrémně důležité a možná, že by si chtěl taky k tomu se vyjádřit ještě, nebo můžeme to? Ne, jenom děkuji za tu podporu, samozřejmě, a vlastně to krásné, když Akademie věd spolupracuje s ministerství, no, s rezortními ministerství a na takové úrovni, kdy vlastně jsme jakoby na jedné notě, kdy vlastně máme stejný cíl a víme, že to potřebujeme rychle, vlastně toho cíle potřebujeme velmi rychle dosáhnout. Já mohu jenom vyrážit nadšení nad tímto jednáním a nikdy jsem si v životě nepředstavoval, že budu takhle jednat nějak z ministerství, takže je to krásný zážitek. Já myslím, že za to může poděkovat, my jsme měli krátký rozhovor přestávkový s panem náměstkem o vzdělání a dalších věcech, takže já prostě můžu potvrdit i prostě ze svůj dojem, který z toho mám skvělý a děkujeme, že se tady zasazujete za tyhle ty extrémně důležité věci. Radku.
Děkuji za krásný přehled a k tomu poslednímu tématu. Hrozně tomu fandím. Je to potřeba tyhle nové technologie zavádět. Sám vím, jak je to složité na půdě Evropského parlamentu něčeho dosáhnout. V loňském roce jsem tam byl a snažil jsem se politiky vlastně inspirovat tomu, aby nezakazovala třeba výzkum na zvířatech. Ale ke genomovému editování. Teď je možná i doba nejen vyvíjet ty technologie, ale možná se podívat, jak je to s patenty. Všechno je vlastně patentované. A když my tohle děláme, tak vlastně platíme licenci a nejsme schopni ani třeba geneticky upravené zvíře distribuovat bez vlastně platebné licence. Tak je něco takhle, chystáte něco takového? Je to hrozně důležité. No, je to velmi důležité a dokonce pro mě překvapivě to začíná být největší problémem nebo překážkou, protože možná, že ta veřejnost si zvyká na to, když vidí, že skoro ve všech vyspělých státech jsou GMO povoleny, tak asi máme nějaké špatné informace a bude to v pořádku. Ten problém pro nás jsou trošku šlechtitelé a teď mluvím o něčem, co úplně dobře nerozumím. Existuje něco jako šlechtitelská výjimka, když to mám říct hodně stručně, a možná mě pan profesor Dreisaitl doplní, to znamená, že když já vyšlechtím nějakou odrůdu, pokud tomu já dobře rozumím, kdokoliv jiný si může vzít tu odrůdu, dále ji vylepšit a nemusí platit žádné licenční poplatky, není to nic patentovaného. A teď si představte, že vy po pětiletém výzkumu získáte novou plodinu, která bude mít úžasné vlastnosti a teď ji klidně někdo může vzít a jenom ji trošinku vylepší a bude ji klidně prodávat jako svoji odrůdu a veškeré vaše investice jsou v ní več. Ale teď je otázka, co je lepší, jestli chceme podpořit rozvoj lidstva a chceme, aby měli lidé co nejvíc a nejkvalitnější potravin, anebo budeme chránit ty vynálezce, kteří na to mají právo. To se teď, myslím, diskutuje a nejsem si úplně jistý, jaký bude závěr. Čili šlechtitelská výjimka začíná být trošinku pro mě, jako neinformovaného na počátku celého toho procesu, překvapivě problém, o kterém jsme vlastně netušili. My jsme pořád bojovali s odporem veřejnosti a najednou máme trošku jiný problém. Tak snad se to vyřeší, možná vy, paní Jiřka, víc. My jsme si teda taky dovolili to konzultovat s kolegy, kteří mají na starosti patentové právo na evropské úrovni. A on taky existuje nějaký, jako je autorský zákon pro autory, tak taky existuje patentový zákon. A ono není úplně jako jednoduché ho překračovat, i když se jedná jaksi o prospěch lidstva ve šlechtění plodin. Takže i ten patentový, tu patentovou legislativu budeme muset dodržovat, jestli nám to líbí nebo ne. Já se dovolím jenom malinko obecnou poznámku. Mně se ta přednáška hrozně líbila, ale taky mi se líbila i ta předtím, ale tady to je mi jaksi oborově bližší. Já se dovolím obecnou poznámku o tom, vlastně teď jsme tady viděli dva příklady toho, jak je strašně důležité opravdu tu vědu popularizovat a přibližovat té veřejnosti. Jako jeden příklad jsou právě ty genomové techniky, kde vlastně po jednání s našimi členy Evropského parlamentu a tak dál, prostě to povědomí je daleko lepší a myslím si, že u nás obecně společnost přijímá tyhle ty, řekněme, nové genomické techniky daleko líp, než nám v mnoha zemích na západ od našich hranic. Dalším krásným příkladem je právě vesmír pro lidstvo, protože díky dlouholetým aktivitám pana doktora Grigara, prostě u nás, já kamkoliv jedu do zahraničí a přijde na to řeč, tak povědomí českých lidí o astronomii je prostě o dva řády vyšší než v jiných zemích. A taky je to zásluhou jeho ohromné aktivity. Třetí příklad, jaderná energetika. Díky Daně Drábové u nás lidi přijímají jadernou energetiku mnohem pozitivněji a řekla bych racionálněji než na západ od našich hranic. Takže já bych řekla, že tohle je hrozně, hrozně důležitý aspekt a všichni bychom si to měli uvědomovat a všichni bychom ten svůj obor měli opravdu lidským způsobem, nikoli vědeckým a teď tam to nedávám do protikladu, to opravdu prezentovat veřejnosti, aby lidi věděli, o čem je řeč. Velká většina, ta mlčící většina lidí jsou lidi rozumní, kteří to přijmou, když to chápou. V momentě, kdy to nechápou, tak to nechtějí. Děkuju. No, moc děkuju. Je teda pravda samozřejmě, že ta popularizace je úžasná. Ono se to netýkalo jenom Grigora, Zdeněk, než jsem Kopal z Manchesteru. Taky jsem měl od něj nějakou knížku v té době 70. letech, samozřejmě Dana Drábová a tak dále. Já si opravdu myslím, že v tomhle tom jsme velmoc teda popularizační, ale tady všichni pánové, tak jak tam vidím, seřazeno z astronomičáku, tak na to zdárně navazují, protože vesmír je samozřejmě chytlavé téma. Děkuju. Ještě za mýho mládí na každé vesnici byl kravín.
byl tam prasečák a generovalo se spoustu hnoje. Pšenice nebyla 20 cm, ale půlmetrová, takže bylo dostatek materiálu i pro tohleto. A to se všechno rozletlo na polích a pak vypadaly ty obrázky takhle, jak to vidíme tady. Dneska kraviny jsou zavřený, prasečáky už neexistují ve většině vesnic, zůstalo toho strašně málo. A na ty pole se vozí vlastně náhražka, která se musí dost asi nákladně připravovat. Chybí mi tady ta rovnováha mezi živočišnou a rostlinnou výrobou. Dá se v tomhle tom něco dělat, dá se přesvědčit, že jenom ty finance nemůžou rozhodovat o tom, jestli teda ty kravičky na ty vesnici budou nebo nebudou. Tak to je otázka na výsost politická, já poprosím pana náměstka, ale jenom, abych k té půdě ještě něco řekl, kolegové z CzechGlobe se věnují různým alternativám obdělování půdy a velmi propagují bezorebné hospodaření. A tvrdí, i když je to kontraintuitivní, teda aspoň pro mě, že po několika letech se ten výnos zvýší. Tak si představte, že nebudete vůbec orat. Já si představuji, že orba je prostě základ chování se k půdě každoroční. A najednou oni přichází s tím, že ne, že aspoň v některých oblastech se nemusí orat a naopak to zvýší výnosy, protože se méně narušuje struktura. Oni také argumentují tím módním tématem ukládání uhlíku. Takže tvrdí, že tam je v tomto případě obdělávání, v tomto způsobu obdělávání se ukládá snad ten uhlík mnohonásobně efektivněji a na mnohem delší dobu. Ale to je, pokud jde o tu půdu. A pokud jde o ty zvířátka, tak já poprosím pana náměstka. Já jenom takovou rychlou odpověď a děkuju za ně, protože zase je to nepochopení. Právě tady jdou dvě věci proti sobě. My chceme samozřejmě šlechtit a zvyšovat užitkovost jak hospodářských zvířat, tak samozřejmě našich polí a obilnin, které na těch polích rostou. Veme si v příkladu, že před pár lety jsme tady měli 1,5 milionu dojnic. V současnosti máme kolem 350 tisíc, ale dojíme stejně množství mléka, jako jsme dojili, když jsme měli těch 1,5 milionu dojnic, protože jsme zvýšili užitkovost našich dojnic. To je stejné jako na těchto polích v rámci užitkovosti třeba pěstovaných plodin. Takže bohužel se smířujeme s tou alternativou, že naše vesnice už jsou bez těchto stájí, ale věřte mi, že v rámci třeba mléčné bílkoviny, respektive obnovitelné bílkoviny, jako je mléčná, vaječná, po případě fatální bílkoviny, jako je masná, tak jsme v tomhle soběstační a pro výživu našich obyvatel máme zabezpečenou jak tuto fatální bílkovinu, tak tu obnovitelnou v rámci mléka či vajec. Nicméně máte pravdu, množství chovaných kusů zvířat v rámci dobytčích hnojů, tak se nám snižuje. O to více potřebujeme právě ty alternativy ve vztahu ke hnojení a právě odrůstání, popřípadě využívání krajiny pro jiné účely, než jenom pěstování rostlin, protože vidíme to, že i ty potravinové návyky a ten jídelníček občanů nejenom nás, České republiky, ale Evropy se mění. Máme daleko menší spotřebu hovězího masa, když vám řeknu, v příkladu bylo 28 kilo, teď máme kolem 3,5, někdy je to 4,5 kila udáváno, takže máme obrovský propad, skoro 20 kilo na osobu a rok hovězí mase a to se samozřejmě musí někde projevovat v tom jídelníčku, popřípadě v tom odchovaném kusu. Takže máte pravdu, ale bohužel, co s tím dělat, když chceme kravičky, ale nikdo nám je nakonec ve finále nesní, tak popřípadě to mléko nikdo nevyveze, nikdo ho nespotřebuje, takže jakým způsobem s tím, ano, jsou to alternativy v rámci hnojení a zlepšení struktury této půdy a ty stojí před náma právě k tomu a děkuju vědě za ty výzkumy, které v této věci dělají. Děkuju. Moc děkuji za komentář, abych to tady teď ukončil debatu. My jsme malinko přetáhli. Poděkujeme ještě, ale jednou Jaroslavovi.